Takže ta chyba v tom kódu byla tady, takže tady to si akorát smažte. A rozjedeme to znovu a teď už nám to teda udělalo. Takže tady akorát dvě závorky a vidíte, jakou to udělá neplechu. Takže teďka se to nějakou dobu i hledal. Takže už je to tedy jako hotovo, ale nebo jako hotovo to ještě není, jako, ale co jsou to ty migrations? Jsou to nějaké změny v databázi. Nejlíp si to ukážeme. Bylo by dobrý, kdybyste znali nějaké SQLko. Paradoxně na Django asi ani nemusíte znát SQLko. Ale takhle si ukážeme, co se teda jako udělalo. Což je super, protože já jsem třeba docela dost věcí psal tady v tomhletom. A tady teďka v tom Django člověk to ani psát nemusí. Prostě to napíše takhle, jako jenom proměný. A ono vám to převede tady na tohle SQLko. Takže vytvoř tabulku, saláty, alba cvrčku, takže tady to vidíte, tady ID, integer, not null, primary key, auto increment, takže to je tady ten primary key, je to auto increment, takže to roste jedničku nahoru, tak je to primary key, takže to je unikátní ID, takže to vytvoří tady ten sloupec, potom to vytvoří další sloupec, teda s tím jako chovatelem, album title, vidíte, že jsou tady ty velikosti, takže to nesmí být nulový, že to nesmí být prázdný, takže tady tohleto vám to teďka jako vytvořilo. A tady vidíte, že nějaký begin, commit, takže nějaký transakce. Tady je create model alba cvrčku, create model jméno cvrčka, takže create table, zase tady saláty jméno cvrčka a teďka to pokračuje zase dál. Tady to, pokud umíte SQL, tak je to jako docela jednoduchý, takže tak, teda jednoduchý, no, tady ten foreign key, to asi není úplně easy, takže kde to máme, cvrčci, takže zase je tady nějaký IDčko, ale cvrčci, to je teďka, jo, cvrčci a D, a tady to máte definovaný. A kde je to saláty? Alba cvrčku. Jo, tady to máte. Takže to je dobrý, že to takhle za vás všechno udělá. Vy tady to jenom takhle jako jednoduše definujete. A diskulko vám to vytvoří. Já nevím, proč tady tak mluvím, ale mluvím docela dost a už... Ne, dobrý, čas je dobrý. Takže tohleto. No, ale to jsme zatím jako vytvořili. Ale teď musíme udělat ještě tady tohleto, jak říkám, je to programátorská dělničina. V dalším videu naše tabulky začneme plnit daty a začneme je dotazovat, ty dvě tabulky, které tady teďka máme. Tady to saláty jméno cvrčka a saláty alba cvrčku. Ale teďka to ještě jako synchronizujeme. A krásně se nám to synchronizovalo. Já si ty videa dopředu neskouším, takže to takhle jako to dělám až s váma. Takže teďka si to rozjedeme. A vidíme, že tady je všechno super, že nám to nehází, že nejsou že by tam byly nějaké ty neaplikované migrace, takže je to všechno v pohodě. A u dalšího videa teda už se těšte, protože konečně to naplníme nějakými daty a konečně to budeme nějakým způsobem dotazovat. Sice z příkazového řádku, ale už to začne nějak vypadat. Zatím jsme tvořili jenom ten kód, ty modely, tady to nic, nastavení a všechno tady tohleto a příště už začneme skutečně něco dělat jako reálného. Jak říkám, tohle bylo víceméně takové jako jenom nějaké jako taková, no, dělničina víceméně. Takže tak. Takže u dalšího videa asi už nic víc k tomuto říct nechci, takže se mějte hezky, nashledanou a...